Sedm pražských dnů, které otřásly světem. Tímto heslem si na náměstí Republiky připomněli Pražané rozhodující dny, které zásadně ovlivnili život naší společnosti až do 17. listopadu 1989. V té době mi bylo 11 let, byl jsem v Praze a viděl jsem to obrovské nasazení, tu obrovskou soudržnost národa, které v té době bylo. A já rozhodně si myslím, že toto datum je potřeba si stále připomínat. Relativizace sil, které způsobily totalitní systém, ty síly tady stále existují, byly spící a znovu se probudily. Demokracie není automatická, je potřeba se o ní zasloužit a stále o ní bojovat. Je tomu 46 let, které uplynuly od okupace Československa armádou Varšavské smlouvy. Lidé však na tento den nezapomněli. Dneska je to všecko, já bych řekla, moc americký. A přeci jenom takovej ten český národ by si tyhle věci připomínat měl. Já v té době jsem byl kriminalista, čili jsem sloužil u bezpečnosti. A akorát na to vzpomínám hlavně tím, že jsme měli samou pohotovost, sami to, spali jsme na lehátkách, neměli jsme postele a byli jsme i mrvére 14 dní v práci. Manželka nevěděla, co se děje. My si můžeme říkat, tady se to nemůže už stát, máme tady prostě mezinárodní organizace, máme internet, ale zároveň vidíme teď, jak to vypadá v Rusku, jak to vypadá na Ukrajině a víme, že to všechno je blíž, než si myslíme vlastně. Kromě programu, kterým provázeli umělci a hosté, kteří byli spjati s pohnutými událostmi, byla zde i výstava novin a karikatur z roku 1968. Pamětníci, ale i mladší generace si mohli prohlédnout, že i v době velké nejistoty si Češi udrželi nadhled.